úspěšné, poctivé a divácky vždy velmi vděčné. A já tedy patřím k zarytým příznivcům mého prvního hosta. Mým prvním dnešním hostem je režisér Zdeněk Troška. Kluci si ze mě dělají legraci, že mám absolutní hudební hluch. Cože to bylo? Slunce. To byla hymna. Já jsem to samozřejmě poznal. Jihočeská. Děkuju. To je moje oblíbená hra. Snažím si ze sebe dělat trošku hloupějšího, než jsem. Tomu nevěřím. Ale to není potřeba. Tady, já jsem dostatečně... No, blbej. Já vám budu asi to tady trochu kazit, ale mě jako napadla jedna věc, když ji zapomenu. Mluvil jste o tom, že máte absolutní hudební hluch. Nevěřte tomu, já tam jednoho člověka, ten měl ale úplně absolutní hluch, ale neuvěřitelným způsobem. Byl to doktor Kája, právě z filmu Slunce sem. Ano, pan doktor Kája. Pan doktor Kája, Pepíček Stárek, to jsem vůbec netušil, Blaženko, že ten chlapec. Já vás asi miluji. Ano, já si vás asi miluji. Tak tam je ta scéna, kdy on zastupuje učitelku Hubičkovou a zalévá muškáty v okně a zpívá pa, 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 pa. Přátelé, vůbec jsme netušili, že to může být takový děsivý problém, protože Pepíček nebyl schopný zaspívat dvě noty vedle sebe. Nebyl. Dostal nahrávku na to, naspívanou všechno tohleto týden, měsíc dopředu před tím natáčení. A když potom přijel to natáčení a chystala se ta dekorace, tak z auta vystoupila s ním noblesní stařičká paní, která se slzami z očích si zamířila rovnou ke mně a říkala, pane režisér, já se vám jdu omluvit, já za to opravdu nemohu. Já se říkala, co se děje, kdo to je, co to je. Ona říkala, já jsem emeritní profesorka zpěvu, vychovala jsem tolik zpěváků a zpěvaček do opery a všude. A pak za mnou přijel soused, asi z vedlejšího domu, tadyhle Pepíček a chtěl, abych ho naučila tuhletu melodii. Celý měsíc to trvalo a on není schopný zaspívat CD. Já jsem naučila zaspívat, já bych naučila zaspívat koně, tuhletu písničku. A on nebyl schopný, byla plakala, já pak uklidněte se, paní profesorko, to my všechno uděláme, nebojte se. Tak Pepička jsme dali do okna, dole stál celý štáb lidí a dělali jsme na něj pa, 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 a on odhlížel a šel zpívat pro kroky. A paní profesorka seděla v autě a řvala. Takže to je hudební hluch. Ano, já bych mě nepřeceňoval, ale snažím se, ale to se samozřejmě jsem poznal, protože Slunce, seno a celá trilogie je jeden z kultovních děl a musím přiznat, že od té doby, co vymysleli Apple TV, to je takové, že si tam nahraju ty filmy a večer si je můžu pouštět, tak já se na televizi dívám poměrně málo a jak jsem věčně unavený, je to už věkem a prací, tak přijdu večer domů a něco si pouštím a to Slunce, seno, já to viděl snad 30krát a nikdy se mi to neokouká. To viděl víckrát než já. Já nevím, jestli jsem tady teď urazil, no to nepochybně. Spousta lidí říká, my to máme doma na videokazetách, my to máme na DVDčkách, říkám, máme to z paměti. A teď si říká, teď to dávají zase v televizi, nebudu na to už koukat, nebudu. Ale... Tak jsem něco dělala a najednou já zjistím, že sedím u televize, v ruce hadr, v druhé ruce hrnec, který jsem měla a čumím na to zase. No Slunce, seno, já nevím, je to samozřejmě určitá nostalgie, protože já jsem vyrůstal v době 80. let, měli jako všechny rodiny naši, moji rodiče budovali chalupu na klasické středočeské vesničce, tak mě to připomíná moje mládí, když tam jaksi jsem si dal první pivo a jeli jsme někam na zábavu. A je to tak milý, já nevím, já na ten film nedám dopustit, na celou tu trilogii, já nedám dopustit na celé vaše dílo. Vy jste hodný člověk. No nedám na to dopustit, teď jsem určitě zase naštval spoustu ne, já, jestli kritiku. To, jestli na to kouká paní Spáčilová, tak ať poslouchá dobře. No, mimo jiné, já si taky říkám, že novináři si musí zvyknout na kritiku. Tak co se dá dělat, když mám svůj názor? Já ji nečtu, dávno léta ji nečtu. Budu se já rozčilovat, proč? No, ale v televizi platí takové pravidlo, že když kritika něco strhá, tak je to úspěšné.
protože se lidi na to koukají. Když kritika něco chválí, tak to většinou moc úspěšné nebývá. Tak. Víte, pane řediteli, já jsem si řekl, že budu dělat filmy pro lidi, abych je bavil, abych je potěšil, abych je uvolnil z toho životního stresu. Ale já nechci dělat filmy pro kino osamělého diváka. Sedí tam 5 lidí a když se zhasne, tak ty 2 dvojice se věnují něčemu úplně jinému a ta bába v první řadě zase přišla ohřát, protože jí doma nejde topení, rozumíte, jo? Takže já jsem říkal, budu dělat filmy opravdu pro lidi a ne prostě jako film na jedno použití. Kolikrát vidíte film a říkáte si, Ježíši Kriste, tak tohle to už vidět v životě nechci nebo nemusím. No, to bych nechtěl. Ono bývá v médiích zvykem říkat, že vaše dílo není dostatečně dobré intelektuálně na výši, alespoň některá, třeba Babovřesky nebo podobné, nebo Kameňák. A já s tím nesouhlasím. Já mám prostě lidi rád, mně se to hrozně líbí. Mimo jiné, ty Kameňák, udělat film z vtipu. Já kdybych za mnou přišel nějaký producent a nabízel, tak ho s tím asi vyhodím. Ano, to byl fenomenální úspěch, já vás napadlo. Já jsem hledal v jakémsi starém diáři nějaký kontakt, nějakou adresu a vypadl mě lísteček. Tak ho zvednu a říkám, že to je. A tam jsem měl poznamenáních asi 5 nebo 6 anekdot, které jsem si zapsal, když jsme seděli někde v hospůdce a tak a se mluvili anekdoty, tak jsem si to poznamenal a říkal jsem si, ježiš, tahle ta je dobrá, tu bych mohl použít ve filmu, tahle ta taky, já bych mohl dát všechny do filmu. Teď já bych mohl udělat celý film. Existuje v zahraničí podobný dílo? Film s anekdot. Já do zahraničí nekoukám. Že tohle to je fenomén. Kolik se natočilo Kameňáků? Natočilo se celkem 5, ale já jsem natočil jenom 1, 2, 3. A 4 dělal jiný režisér a jiný scenárista a 5 dělal taky jiný režisér. No dobře, ale jste duchovním otcem toho díla. Vy jste ten fenomén Kameňáku tady rozjel, je 5 dílů. A koukají na to milion lidí. Mně to přijde neuvěřitelný úspěch na to, že jsem nikdy neslyšel o tom, že by to někde existovalo. Víte, jak to bývá. Většinou se trošku něco kopíruje, nechci. I v televizi to tak děláme, něco mě zaujme. Ale v zahraničí trošku to tak jako vyměním, aby mě nemohli žalovat a pustím si to a vyrobím si to. Tohle je... Jsem řekl něco špatně. Řekl jsem něco špatně. To byl Kameňák. No. My máme takovou dohodu, když se do něčeho moc zabrousím a nejde mi to, tak kluci mě přeruší a nějak mě z toho vytáhnou. A tak jsem teď snad... Nic špatného jsem neřekl. Ne, vůbec ne. Já jsem se akorát přiznal k tomu, že televize obvykle tak trošku kopírují ty formáty, které vidím někde v zahraničí a nějak si to trošku počeštíme. Ono se tomu odborně říká, zlokalizujeme. A pustíme. Ale tohle je originál. Ne, to mi tak napadlo, protože když se sejdou 2 Češi, 3, 4, 5 Čechů, jo, tak dřív nebo později stejně přijde, ale znáš toho, tenhle ten vtip, nebo tohle to znáš, tuhle tu anekdotu. Takže ty Češi a anekdoty, to je prostě, to je národní záležitost. Tak mě napadlo udělat ty anekdoty jako vizuálně. A ono to funguje. A ty pohádky. Já jsem samozřejmě začal, nebo vracím se samozřejmě k tomu úvodu. Začal jsem o pohádkách, konfliktu dobra a zla. A že pohádky většinou dobře končí. To musí. Je to podobné, že děláte věci pro lidi, má to jasný konec, je to lehké, je to krásné a pohladí to? Určitě. Proto jste začal dělat pohádky? Ano, pohádky i filmy pro dospělí, já se snažím, aby tam bylo slunce, aby to bylo rozsvícený, rozzářený, letní, pohodový. Takže už i tohleto, jako podvědomě ten divák cítí, že to je něco hezkého a že tam není žádná nějaká veliká psychologie, filozofie, drámo, nic takového. Proč? Mizí z... Nebo ten happy end, to rytířství. Koukají se na to lidé, protože to v běžném životě není? Že jim to chybí? Ano, samozřejmě. Já teď zase nevím, Zdeňko, nezlobte se, ale já taky nevím, jestli v zahraničí na ty pohádky lidi koukají tolik jako u nás. Jako dospělí, myslím. Já si myslím, že asi moc ne, protože jenom my, Němci, kteří jsou tady přes kopec, že jo, samozřejmě Slováci,
A tak ty na Vánoce jedou ty pohádky, ale ty ostatní země to nevím. Tam kolikrát vidíte, že na Štědrý den běží v těch zahraničních televizích krvák nějaký a jim to úplně jedno. Ale u nás taky začalo se s tím někdy, až já nevím, v 70. letech vždycky tam byly jako jiný inscenace nebo jiný filmy. Je to úžasný, protože pohádka musí skončit dobře. A lidi si to přejou. Na to navazovali potom ty červený knihovny, modrý knihovny, kdy chudá dívka ke štěstí přišla, kdy se všechno jako dobře ukončilo a tak dále. Jinak by to byly balady. Jinak by to byla černá kronika dnešních dnů, samozřejmě. Lidi podvědomě chtějí a mají radost toho, že někomu se něco povedlo, že někdo dospěl do zdárného konce, když oni v tom nejsou, tak aspoň někomu fandí Angelice, fandí já nevím všem těm lidem. To je totiž neuvěřitelný fenomén. Češi v průběhu Vánoc do Nového roku hltají pohádky v milionových počtech a v průběhu roku to tak jako nefunguje. No, my to máme... to patří k Vánocům. No já nevím, ale jenom v Česku možná, ne? Je to tak, hlejte, zkusilo se nějak po revoluci vypustit Mrazíka a byla málem revoluce, si to pamatujete. Lidi proklínali televize, že vůbec nepustili Mrazíka, tak se toho nemuselo napravit. Já se snažím vždycky myšlenku nějakou zobecně, někdy se mi to podaří, někdy se mi to nepodaří. Tak teď zkusím takový oslý můstek ke společenským problémům. Zákaz politiky. Politiku v tomto v tomto pořadě zákaz politiky. Ale vymizeli rytíři? Jsou Češi muži dostatečně galantní? No, nejsou. A nejsou ani jenom Češi, ale myslím, že vůbec celá ta populace na světě jako je totiž zhrubla. Dneska otevřete ženské dveře, dáte jí přednot a ona zažaluje, že to bylo sexuální obtěžování. To je ta kampaň mýtu. No to víte, to je špatně na hlavu všecko. Oskaři a tam ty projevy se tam nesly, ale ono to je možná trošku tady zesměšňovaný, ta kampaň mýtu. Ale já bych řekl, že můj názor je, že jestli to má upozornit na problém rovnoprávnosti žen, že prostě nikdo nesmí ponižovat ženu, protože je žena, protože nikdo nesmí jí nabídnout menší peníze za stejnou práci, jako dělá muž jenom protože je žena. Tak je to podle mě v pořádku. Dřív ženy byly hýčkaný, měly být krásný, měly reprezentovat manžela, být jeho ozdobou, jeho domu a tak dále. Proto ty pohádky nebo ty červené knihovny jsou o tom, jak byli všichni jako vychovaný, galantní, pozorný, slušný a tak dále. Ale tahle ta doba skončila, bohužel, je to škoda a ty ženský si to dělají sami. No jo, ale ten klasický model, že muž živí rodinu, ano, chodí do práce, žena se stará o dům, uklízí, vaří, tak ten už skončil. To ty ženy se správně bouří a říkají, ne, tenhle ten stereotyp nechceme, tak to je v pořádku, ne? Taková je doba prostě. Ať si žijou, jak chtějí, sami si to vybojovali, sami si tak rozhodli, že budou žít, že někteří chtějí jenom dítě od někoho, někteří nechtějí ani to ne, koupí si psa a jsou happy, tak jsou happy a každý mu jeho nebe. Jo, ale opravdu si myslím, že to rytířství... Cizinci jsou galantnější než Češi? Jak který? Ty jsou taky nebo... pěkný telatelata, já vám to řeknu. Já jsem tam žil nějaký rok i Francii. To já vím, protože a jste to vám tam studoval. Francouzka, ty to ještě pálí, tak potřebuje něco udělat doma. Jo? Veme kladívko a teď stojí s tím kladívkem a tím hřebíčkem u té zdi, protože chcete pověci obrátit. Říká, o mon Dieu, jak se to dělá? A Charles, prosím tě. A Charles přijde, protože vidí, že ona je v nesnázích. Veme to kladívko, veme ten hřebíček. Klepne se dvakrát do prstu a to nevadí, udělá tam díru, ale zatluče ho. A ona, nebo je s chytrou francouzskou, říká, o, jak jsi šikovný, o, jak já mám úžasného manžela, v tom si myslí úplně něco jiného, rozumíte? Ale tak to s tím se hraje. A on teda mu foukala cukr, že ho pod křídla, takže on teda je galský kohout, takže on je teda na větvi a ona má potom, co chce, pak jde a řekne, že si může koupit MBčko. To je MBčko. U nás MBčko, manželka česká udělá, víte co? Manžel stojí u zdi s hřebíkem a skladivem a snaží se to tam přitlout a manželka přijde česká a říká, prosím tě, jdi od toho, nebo tě ji natáhnu. To je strašný, co se to zadebila tohleto, ani neumíš zatlout hřebík do zdi, jdi pryč.
A oni to jsou ty český socialistický ženy ještě, který si všechno sami udělali. No a od přírody je muž línej tvor. Říká, Máňa je šikovná, tak si to udělá. Já jdu přemýšlet do hospody. No, to jsme mluvili o těch vtipech, o Kameňáku. Já jsem nejen, že mám hudební hluch, ale vtipy si zásadně nepamatuju. Já nevím proč, já na to nemám místečko v mozku. Ale teď jsem si jeden vzpomněl. Po té hádce s manželkou jsem jí donutil, že připlazila se ke mně po kolenou. Jo, a jak si to dokázala? A co ti řekla? No, vylez z postele, srabe. Zdeňku, na jakou pohádku svoji jste nejpyšnější? Tak já všechny pohádky, které jsem dělal, pochopitelně byly odrazem té doby, ve které jsem žil, kdy se natáčeli, líbí se mi všechny a teď mám největší radost té poslední pohádky, je to ty Čertoviny, což je jako začátkem roku do kin, máme na to... A to nejsem připraven, jak lidi chodili na Čertoviny? Tak pokud vím, tak my už máme skoro za 2 měsíce asi 270 tisíc diváků. Ta pohádka se hraje jenom odpoledne. Dopoledne jsou děti ve školách a večer se hrajou filmy pro dospělí. A tak i tak je to velice, možná, že už máme víc, já nevím, teďko tohleto, ale myslím, že k těm 3 tisícům už by to mohlo být. Každopádně v televizi takřka není vaše dílo, které by nestrhlo 2milionovou hranici sledovanosti. 2 miliony lidí pravidelně. No to ne, tak ať, jako podívejte se, ty Slunce scéna. Ty se hrají už 35 let, jo, ale mám radost, že se pořád to dívá kolem toho milionu, no přes milion diváků, milion a půl a tak, takže to je příjemný. No Slunce seno to nabralo stovky milionů už. Mám radost, aby to tady řeknu, protože oni to nenapíšou o mě, kritici. Představte si, že když šlo Slunce seno a pár facek do kin, premiéra byla někdy ke konci června 89. Do konce roku, a tam byla revoluce 17. listopadu, že jo, to se do kina nechodilo, do divadel a tak dále, tak ten film vidělo přes 4 200 000 diváků, což je za ten úsek půlroční naprostý fenomén, teda úplně, jo. 4 200 000, no, takže to bylo naprosto... No to svědčí o tom, co jsme se, o čem jsme se bavili. Vy máte pro vkus diváka toho, který nechce nic komplikovaného, který se chce pobavit nebo podívat na pěknou pohádku, neuvěřitelný cit. Protože tenhle fenomén Zdeněk troška tady prostě není. Ale jo, jsou není. Kolegové, kteří mají taky hezký pohádky, to by tak. No to jo, nevěděl. Ale to nepochybně ano, ale co se týká sledovanosti televizí nebo návštěvnosti v kinech, tam konkurenci nemáte, vyjma možná Anděl Páně v posledních letech, který byl velmi úspěšný, to je pravda. Ano, ano, ale je to o tom, že třeba, jak říkáte, ty Slunce seno. Já jsem člověk, který žije na té vsi, takže opravdu ten život těch obyčejných lidí znám velice dobře. A když ho dáte do takový určitý nadsázky a uděláte si to lehonkou srandičku a ty diváci to pořád berou, tak to potom funguje, protože ty lidi mi říkají, pane Troška, to je jak u nás doma tohleto. Takovou já mám tchyni, takovou já mám manželku, tohleto je, byste musel být u nás doma pod postelí. Já nechci, aby to znělo pateticky, ale tohle nás možná spojuje. Já mám prostě obyčejné lidi rád a možná proto mám, já taky. Proto mám rád vaše díla. Děkuju. Já když jsem tady měl legendu kriminalistiky pana Markoviče, plukovníka Markoviče, tak jsem mu dával ukázat takové stereotypy v kriminalistice, jestli vrahem je vždycky zahradník. Tak já jsem si připravil stejné stereotypy v pohádkách, jestli se na to můžeme podívat. Ano, 3. Ano. Číslovka 3. Proč ano. Jsou vždycky všichni 3? Pohádkové 3 království, číslo. 3 zlaté vlasy, 3 dcery, 3 přání, vždycky 3. Proč? Nevím, tak číslo 3 je jako číslo 7, že jo, nebo 12 potom, 12hlavý drak, 7hlavý drak, 9hlavý drak ještě byl, tak to jsou takový pohádkový čísla, které jako fungují. Ten vzor pohádkovej, ten má asi jenom 16 nebo 15 takových těch základních rovin a ty se potom obměňují. Takže už všechno bylo natočené, všechno už bylo, je táta, nebo máma, mají syna, mají dceru, mají 3 syny, mají 3 dcery, jdou do světa na zkušenou, potkají někoho, ten mu pomůže, musí vysvobodit, no, já nevím, 3 dcery, 3 přání splnit, 3 háranky vyuhádnout a tak dále. No. Drak. Taky bylo, že to tak řeknu, 3x Slunce seno, 3x Kameňák a 3x Babovřecky, to je moje číslo 3. Drák, vidíte, drák. Vždycky no. Vždycky dostane drák. Na prdel. Teď musí. Vždycky. No. Chudák drák. Já vám něco můžu říct, můžu to teďka, to můžete vystřihnout. Když jsme natočili z pohádku z pekla štěstí, tak jsem byl v nějakém městě a zrovna jsme tam takhle jako hovořili a někdo říká, zrovna se tady promítá vaše pohádka, pane Troška, z pekla štěstí jednička. Já se s vámi podívám,
na ty lidi, jak reagují v kině. Tak jsem večer takhle z boku, byli vchod do toho sálu, zůstal jsem tam mezi těmi dveřmi, takhle v tom stínu a přede mnou v té řadě takhle seděli děti nějaký a seděl tam chlapeček, tak 7 let, se našponovaný, oči na vrhlavy, koukal, na plátně probíhal boj neohrožených tovarišů s drakem Bucifalem na náměstí. A Honza za pomoci neviditelného pláště se objevil najednou na drakově hřbetě, vzal ten meč, propíh ho, drak zachroptěl a padl mrtev k zemi. A ten chlapeček udělal, ten debil ho zabil. A já jsem se vypotácel z toho biografu a říkal jsem si, debil ho zabil. Jaba tak. On místo, aby plesal nad tím, že teda hlavní hrdina Kladnej zlikvidoval zlo, tak on řekne, debil ho zabil. A říká, pane bože, a teď mě řekni, jaký pohádky mám pro tyhle ty děti točit. A ze zhora se ozvalo, masakr v perníkové chaloupce trošku. A to by bylo ono. Rozumíte, dědek s bábou by vařili perník. Svetovaná Anička, nebo jak se jmenovala, Mařenka s Honzíčkem, ty by měli prostě abstrak, ty by tam šli bábu, by zlikvidovali, no to by se jim líbilo, děti by dvali radostně. Výborný námět, tomu se říká idea filmu, tak se možná domluvíme v zákulisí potom, že bychom natočili masakr perníkové chaloupce. Tak, další stereotyp. Král je vždycky takový hodný trouba. Takový, oni byli starší ty pánové, už byli trochu seniorní, vždycky byli hodní, už jako jim to moc nepálilo, proto musel přijít král Miroslav a další králové. Ještě takový hodný blbec. No, hodný než hodný blbec, no. Protože kdyby byl chytrej, tak dá rozmazlený princezně krasomel přes hubu a hotovo 20. A ptáka. No, princezna Eufrodina, přesně, rozmazlená princezna. Obě tady děvenky. No, vidíte princezny. To? Ale vždycky oni potom nějakým způsobem vždycky musí být potrestaný, anebo musí teda prohlédnout. Ale nikdy princezna není tuctovka. Ne. Jo, vždycky buď je mimořádně krásná, nebo je mimořádně blbá. Nikdy není tuctovka. Ale vždycky se, nebo většinou se stane, že nějaká dobrá víra, nebo nějakým řízením osudu, blbá princezna se stane chytrou a ošklivá hezkou. Což by bohužel blbá žena v životě se stane ještě blbější. A ošklivá ještě ošklivější, no. Jsou ty. Když bojujete i v současné době, nemusíte koukat na pohádky, pane řediteli. Když já jsem bojoval jako dítě, taky čarodějnice, chemikářka, fyzikářka, zlej kouzelník, černokněžník, učitel matiky. S těma já jsem bojoval. Matika, chemie, fyzika, geometrie, to byla čtyřhlavá saň, se kterou jsem horko těžko válčil teda. Byl šílený, já vláčil furt doma, domů poznámky ze školy. Jenom... A dobojoval jste to? No. Vybojoval jste to? Moje sestra, já jsem z dvojčat, my jsme spolu chodili do třídy od základní školy, ale v Gimplu jsme se rozpojili, protože přišla deskriptivní geometrie. A moje sestra už po 2 vyučovacích hodinách dospěla k názoru, že v takovém případě skončí její vzdělávací proces neslavně a našla si gymnázium, kde neměli deskriptivní geometrii a odešla tam. Ale vy jste byl statečnější než moje Já sestra. Jsem nebyl vůbec statečnější, já ten neměl ani kružítko na to nějaká deskriptivní geometrie. Když byly kompozice, písemky, vždycky byly 2 příklady z matiky a ten třetí byl, já nevím, z geometrie, tak já jsem nejenom, že jsem ho nikdy nepočítal, a já jsem se ho nestačil nikdy ani přečíst, ten příklad z té geometrie. To jsem vůbec nebral. Máte bod A, k tomu udělíte vepsanou kružnici B, jejíž řečina E se pro... Ne. No, zabrousili jsme... trošku zvážněli, protože jsme začali mluvit o matematice, tak jsme trošku se tak zvážněli. Tak já poprosím o písničku Grubenta Andreu, o píseň. Grubenta, skvělá Andrea Cejtková. No, že jsou úžasné. Super. Já jsem na ně píšný. Děkuji. Aspoň dávají našemu pořadu šmrnc. Ano. Úroveň, krásu, eleganci. Já se snažím, ale někdy ale díky Zdeňkovi to dneska, myslím, ocejpá pěkně.
Zdeňku, vaše ukecaný, hlášky. To si musíte v tom vystříhat. No to je dobře, no jo, no to my si, my to necháme tak, jak to je. No ježišmarja, jo. No, ale hlášky. Já jsem známý milovník hlášek. Taková ta možná hláška ze Slunce seno. Když vybřizolit, tak mi kachličky. To možná je hláška, nebo to je opačně, když vy kachličky, tak mi břizolit. Nebo brátně, tak to dobře. No. Řekl jsem to úplně dobře. Ale možná já mám, nic no. víc nevypovídá o české povaze. Vznikají tyhle hlášky jako náhodou, nebo si je připravujete s nějakým hlubším? Já nevím hlubším. Já jsem se jenom zamyslel nad tím, v čem žiju, jak ty lidi mluví, jak se vyjadřují, jaký používají slova, jak skládají větu a tak dále. Vzpomněl jsem si na... Taky moje maminka, když přečetla scénář, tak položila brýle na stůl a říká, no, taky si tam ona všechno psát nemusel. To je všechno odposeknutý ze života. A navíc ještě, když jsem si ten scénář potom psal, překládal do jeho češtiny, s Petrem Markovem jsme to dávali jako takhle, a pak tu jeho češtinu jsem tam do toho dával. Tam třeba bylo, babička říkala, ten řízek už jsem neměla dlouho, už jsem neměla dlouho řízek. A takhle to mi moje babička nebo ty ženský u nás na vsi neřekli. Ten už jsem neměla, kda už jsem ho neměla třeba, jo, tak ten výraz, jeho česky se do toho dával. Ne, a různý takový ty tykaňoure jeden a žížeň a já nevím, všechny ty výrazy jeho český. Takže to jsou odposlechnuté věci, na které jsem si vzpomněl, když jsme to psali. A ještě dotaz k té historii. Teď se budeme bavit o budoucnosti. Babovřesky, jak vás to napadlo, ten název? Já jsem to nečetl, tedy možná už jste to někde říkal, ale... Ano, můj asistent, druhý režisér, Marek Kališ, bydlí ve vesnici, která se jmenuje Žabovřesky. Tam mají asi 2 nebo 3 rybníky a žáby tam řvou jak zjednaný. To si nete představit, to je, tam se opravdu nikdy nedá, když se namlouvají ty žáby, spát. A přes kopec je vesnice Dobčice a Záboří, tak tam v podstatě, tam mají taky ty rybníky, a tam jsme točili ty babovřesky. A já se říkám, no když u vás tady řvou žáby a tam řvou báby, no tak to budou... Přišla paní producentka a říká, tak by to mohly být babovřesky. No to u toho to zůstalo. A nebudou dědovřesky? Dědkovřesky, ne. Takže to je babovřesky, že tam prostě ty... No a tak kdyby byly, tak bychom se třeba nějak domluvili. Určitého věku. Já jsem někde četl, že už se tak pomalu chystáte zvolnit. Neřeknu do důchodu, ale že se chystáte zvolnit. Já už jsem 2 roky v důchodu. No a vím, formálně, ale... Já jsem prase. To znamená pracující senior. Co říkalo prduch. Prduch taky, ano. Pracující senior. Tak když řeknete, že jste prase, no tak pracující senior, tak to jsem já. Já si stejně vás v důchodu úplně představit nedovedu. Co vás láká? No já pořád čtu. To je, tu dostal jsem od kamaráda, abych si přijel pro nějaký knihy, protože likvidovali knihovnu, tak jsem si přivezl asi 350 knížek. Kam to dám, nevím. To bylo, ale to je moje vášeň. Knížky, to bylo ve filmu Vratné lahve, jak Zdeněk Svěrák s paní Kolářovou a ona říká, prosím tě, co tě pořád žene, už jsi v důchodu, celý život si kupuješ knihy a říká, že je v důchodu přečteš, tak kdy to budeš číst? A pan Svěrák říká, já jsem neříkal, že to budu číst, až budu v důchodu. Já jsem říkal, že to budu číst, až budu starý. A to je dost velký rozdíl, takže to je u vás stejné. Já jsem říkal, při té energii, co mám, takže teda těch 10 let budu v důchodu a pak teprve půjdu do penze. Zdeňku, mluvili jsme o komediích, mluvili jsme o pohádkách. Neštve vás, že jste zaškatulkován do komedií a pohádek? Protože já vím, že jste režíroval operu. Že jste režíroval Rusalku. A to málo kdo ví. Já jsem režíroval Rusalku dokonce 3x. Dona Carlose, Čarostřelc, Carmen a Fausta a Markétku. Takže opravdu to byla radost mé duše. Protože já miluju vážnou muziku. Já poslouchám jenom vážnou muziku. I v autě všude to prostě vážnou muziku. A to je moje teda opravdu velikánská vášeň. A... Myslel jsem si, když jsem šel na školu, že budu dělat takové filmy, jako dělal pan Václav Krška, Ušlechtilé, krásné, Stříbrný vítr, Měsíc nad řekou, Legenda o lásce a tak dále, mého života. A nebo pan Petr Weigl, který dělá ty nádherný přepisy oper a baletu a hudební filmy a tak dále. Pic, první film, který jsem dělal. Bota jménem Melichar, komedie ze školy. Obrovský úspěch to mělo. Tohle. Druhý film, který jsem dělal, komedie Slunce, seno, jahody. Tak. Třetí film bylo Umění, Poklad hraběte Šamaré.
Ne, to neznáte, to nezná nikdo. Kritika mě jakž takž pochválila, ale ten film nikdo nezná. A já nechci právě dělat filmy, který nebude nikdo znát. No tak to bývá. No jistě, tak jsem říkal, tak jsem u toho zůstal, dostal jsem štempel, troška rovná se veselo, hry, komedie, a tak jsem u toho zůstal. Když bavíte lidi a lidi potkáváte na ulici a oni vám děkují za práci, kterou pro ně děláte, to je to největší ocenění, který se vám může. Tak já vám řeknu, že za mě, já si myslím, že vaše dílo je ušlechtilé, že je krásné, protože lidi ho milují. To je hodně. To prostě tak je. To prostě tak je. Ne, takže si z těch kritiků nic nedělejte, ale na to jste dostatečně zkušený, abyste si to... Já jsem říkal Mirce Páčilový, jaká Mirko, ty moje voloviny se tu budou promítat ještě za 50 let, ale po vás tady nezbyde ani trochu smradu. Zdeněk troška. Tak a rád bych teď mezi námi přivítal další hosta, který nás přišel rozveselit již minule svými neuvěřitelnými historkami a stal se tak trochu stálým hostem našeho pořadu. A jelikož má těch historek na skladu ještě pěknou dávku, byla by škoda toho nevyužít. Já za sebe můžu říci, že už se hodně těším a jsem zvědavý, s čím přijde dnes. Dámy a pánové, přichází herec, bavič, scénárista a režisér Luděk Sobota. Dobrý večer, Luďku. Luďku. Máme tady vzácnou návštěvu Zdeňka trošku. Já bych teď to trochu změnil a my bychom tady se Zdeňkem zůstali sedět. A ty budeš tančit. A vy budete tančit, vyprávět no a my se budeme na vás se zájmem koukat. Dobře. No. A o čem mám mluvit? Co chceš? No, tak o Slávku Šimkovi. Třeba. Třeba. Dobře. No tak... To známe všichni, máme ho rádi. No, tak Slávek Šimek byl především vynikající, nejenom, že to byl můj kamarád, ale vynikající manažer. Víc než co jiného. On byl tak dobrý manažer, že mě dělal managing i v mém osobním životě. On mě říkal například, s jakou holkou mám chodit, nebo jakou ženu si mám vzít. No prostě všecko, ale dokonce i ty praktické věci. Já jsem například jako dost často si zapomínal nějaký věci a jednou jsme jeli takhle do Ostravy, tam jsme jezdili často hrát a teď jsme tam měli být ale týden a já jsem si zapomněl pyžamo, jo. A teď první, co mě napadlo, že to řeknu Slávkovi, aby s tím něco udělal, protože to sám jsem nevěděl. Tak jsem šel za Slávkem a říkám mu, hele Slávku, my jsme tady týden v té Ostravě a já jsem si zapomněl pyžamo. On povedal, no tak se nic neděje, tady naproti je obchodní dům, tak půjdeš tam, koupíš si pyžamo a bude to. Já povedal, no jo, ale já už mám pyžamo. Ale ne tady, ale ty... No dobře, no tak můžeš mít dvě pyžama, ne? Já povedal, ale já mám dvě pyžama, ale ne tady. Já je mám všechny v Praze. No tak, já nevím, co s tebou, člověče, tak třeba... Tak můžeš mít tři pyžamy, já mám tři pyžama a všechno to mám v Praze, no. Tak víš co, uděláme to takhle. Koupíš si pyžamo, jo, týden v něm tady budeš spát a protože prostě ho nechceš nebo to, no tak si ho necháš ho potom vyprat v Praze a já si ho od tebe potom koupím, jo. Když to takhle, no. Já povím, no to bys byl hodnej, Slávku, no tak to by bylo bezvadný. No tak jsme šli jsme do toho obchodního domu, tam takový hezký prodavačky, hezký mladý holky, tam takhle před nás dali různý pyžama a já tomu Slávkovi před těma holkama povídám, ukázal jsem na jedno to pyžamo, myslím, že bylo růžový.
povídám Slávkovi, hele Slávku, bude se ti to pyžamo líbit? On trošku zrudnul. A co mně, aby se líbilo, snad tobě, aby se líbilo, ne? Ty snad v něm budeš spát, ne? Já vím, já v něm budu spát, ale ty si ho potom za to ode mě koupíš, ne? Čověče, a já říkám, a nebo víš co, Slávku, já vlastně budu vedle tebe spát ten týden, vždyť já můžu spát bez pyžama, já vedle tebe budu spát nahej. Říká, víš co, pojď pryč, jo? Tak to byla taková návštěva v obchodním domě v Ostravě. Ale v té Ostravě taky se stalo, že třeba po představení, mně se tam líbila jedna holka, divačka, tak jsem s ní odcházel a chtěl jsem jí dostat na pokoj, jenže jsme šli najednou kolem Slávka Šimka, který seděl tam na večeři v restauraci a teďka já jsem vlastně mu chtěl, já jsem věděl, že my jsme druhý den měli psát jako, a musel jsem být čerstvej, musel jsem být jako čilej, na to psaní připravený, čerstvej. No, jenže to ta holka netušila, jemu to bylo jedno, že jdu s nějakou holkou, to, na to byl zvyklý, ale hlavně, abych byl čerstvej, abych nelil do ní víno, aby byla povolnější a do sebe taky, a abych ráno nebyl tupej. A tak on tý holce říká, helejte se, slečno, on si nemůže dovolit, jo, on ráno musí být čerstvý, jo. On si nemůže dovolit do vás lejt teďka víno a do sebe střídavě a zase do vás a do se, to nejde, jo. On prostě musí být ráno čerstvý, tak, to bude takhle, slečno. Ona koukala, jo, to bude takhle, jo. Buď tam budete s ním bez vína a hned, anebo vůbec, jo? A jak to dopadlo, jak to dopadlo? Tak ona šla hned. Pánové, já vás poprosím, že bychom si přesedli. Děkujeme, Zdeňku. Tedy děkujeme prozatím. Ano. Protože ano. Máme ještě jednoho hosta. Dobře. Ludě, který s námi zůstane. A poprosím vás, abyste se zapojili do debaty, kdybych začal selhávat. To nehrozí. Jo, ne. Můj post...